Strana 21, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, o jaký rovinoběžník se jedná. Tak se do toho puste. Jsme na opakovací stránce, tohle bychom měli zvládnout, takže si přerušte video. Rozhodněte, o jaký rovnoběžník se jedná, za chvíli si video puste a podíváme se na řešení. Tak všechno máme vyřešeno, výborně. Takže vidím tady rovnoběžník, u kterého bych rád napsal, že je to obdélník. Ale já si pro jistotu vezmu pravítko a přeměřím jeho protilehlé strany. Ty jsou stejně dlouhé, aspoň tato dvojice a... Jo, jo, sousední jsou různě dlouhé. Tady je to stejně dlouhé. Dobře, takže to splňuje podmínky, proto abych napsal, že je to obdelník. Tak, sousední strany jsou jasně na první pohled různě dlouhé a nevidím tady žádný pravý úhel, jako jsem viděl tady, proto jsem tak rychle řekl, že je to obdelník. Takže tohle to je také ale ko so kosodelník. Tak. Kosodelník nebo kosočtverec. To nám prozradí pravítko. Tak, protilehlá. 12 mm stejně dlouhé. A teď se podíváme ještě tady. Aha, taky. Po 12 mm. Takže máme všechny strany stejně dlouhé protilehlé. Rovnoběžné, takže se jedná o kosočtverec. Tak, Ko -so kosočtverec. Tak, no a pokud jsou tady všechny strany stejně dlouhé, mh, takhle, takhle, jo. A teďka ještě tady jasný vidím tam pravé úhly, takhle to můžu dokázat, výborně, tak se jedná o čtverec. Čtverec. Tak, no a slibované řešení. Obdelní kosodelní kosočtverec čtverec v tomhle pořadí jsme to opravdu určili. Takže čím jsme se procvičili v konkrétním pojmenováním rovnoběžníků a v pojmenování obdelníků, kosodelníků, kosočtverce a čtverce.